Možná jste zaregistrovali, a to i v našem vysílání, smutnou zprávu, konkrétně o úmrtí českého Seleziána, který ve věku 47 let zemřel minulou neděli v Bulharsku. Tento Selezián se jmenoval Martin Jílek a tato zpráva obletěla, řekněme, náš katolický svět tady v České republice, zasáhla mnohé lidi právě tou náhlostí a to, když, řekněme, v relativně malém, mladém věku odejde spolubratr Selezián kněz. Martin působil v Bulharsku téměř 15 let. No a to je také důvod, proč jsme chtěli nejen informovat o úmrtí, ale vlastně ho také jaksi připomenout jako člověka, jako toho, který měl svůj příběh, svoje cnosti, svoje věci, kterými inspiroval ostatní. A tak jsme zavolali a teď snad máme na svých telefonních linkách otce Petra Cvrkala, Seleziána, ředitele komunity v Bulharsku. Petře, já tě zdravím ve vysílání televize Nové. Zdravím tě a taky zdravím diváky Nové ze Staré Zagory z Bulharska. Já bych se chtěl zeptat, protože vy jste spolu přes 10 let byli v komunitě, ohledně toho, jaký vlastně Martin je nebo byl pro vás, nebo konkrétně možná i pro tebe. Čím byl inspirativní? Co si z jeho života odnášíš ty? Pro mě to byl velice vzácný člověk, protože byl velice citlivý k potřebám druhých. Byl to takový radost té i komunity, že myslel na druhé, byl ochoten se obětovat, byl pozorný, když viděl, že někdo potřebuje pomoci. Byl to muž opravdových vztahů a to bylo také vidět na pohřbu, kolika lidem najednou chybí. Byl taky vyhledávaným společníkem, protože setkání s ním vždy byly radostní, veselý. A hlavně pro mnohé také to byl muž víry. A co bylo pro mě takové inspirativní, že nestrácel nebo nelámal hůl nad nikým. Například v den, kdy zemřel, tak dopoledne měl naplánováno, že ještě navštíví jednoho mladého muže ve vězení, na kterým jsem již možná zlomili hůl, protože několikrát nás okradl, od první ženy utekl, ale on přesto všechno za ním se chystal, že půjde, že s ním prožije to dopoledne. Takže předpokládám, že vlastně ta zpráva, ta náhlá zpráva tam zasáhla nejen vás jako komunitu Seleziánů, ale zasáhla také lidi, kteří měli co dočinění s dílem seleziánským dílem vlastně ve Staré Zagoře. V neděli proběhl pohřeb v Kazanlaku, tedy na jiném místě, kde Seleziáni také působí v Bulharsku a kde si vlastně Martin také přál být pohřben. Byl to pohřeb ve východní liturgii, tak se chci zeptat, jaká vlastně při tom pohřbu byla atmosféra a čím se liší pohřeb ve východní liturgii od toho pohřbu, který my tady známe? Tak ten pohřeb začal vlastně ve Staré Zagoře, kde také vlastně poslední roky žil, kde vlastně dneska působíme jako Seleziáni. A začal tím, že dopoledne od 11 do 12 bylo jeho tělo přivezeno ten do naší místní kaple, kde byli pozváni místní farníci ze Staré Zagory a děti z romské čtvrti, aby se s ním rozloučili. Byl to takový speciální modlitba, která se nazývá Opelo. A pak byl teprve převezen do Kazanlaku, kde od 1 hodiny do 3:30 předemší svatou bylo možnost, aby se s ním přišli rozloučit. Pak začala mše svatá, která byla o 3:30, kterou vlastně vedl náš místní biskup za účastí dalších dvou biskupů, asi 40 kněží tady z celého Bulharska, řeholníků a taky především plno mladých lidí. A potom pohřeb pokračoval na hřbitově, kde bylo poslední rozloučení. To asi bylo jiné, než na co jsme zvyklí, že vlastně všechny ty modlitby nebo to rozloučení je při otevřené rakvi. Ani během mše svaté se tato rakev nezavírá a ani na hřbitově není zavřena. Až potom, když dojde vlastně poslednímu rozloučení s blízkými a kněžími, se rakev zavírá a spouští se do hrobu. Samozřejmě byl to takový moment, kdy plno lidí
vnímali jako velikou ztrátu, bylo plno slz, ale bylo taky plno nějaké naděje. Pro mě asi největší nadějí nebo pozbuzením byla jeho maminka, která přijela sem na pohřeb České republiky. A díky tomu, že jsme zde mohli společně být dva dny, jsem objevoval, odkud nebo kde je zdroj té krásy toho Martina, s kterým jsem mohl strávit ty roky života. Hmm. Já se chci zeptat poslední otázku, pokud možno stručně. Martin byl dlouhé roky, jak už jsem říkal, součástí bulharského salesiánského díla. A hodně mu záleželo na tom, aby to dílo pokračovalo dál. Co vás v nejbližší době čeká? Jak to tam vypadá vlastně v Bulharsku teď? Tak samozřejmě je to velká ztráta, protože byl ředitelem místního střediska tady ve Staré Zagoře, které vlastně s hlavním úkolem byla práce tady s romskou čtvrtí, která má asi 20 000 obyvatel. A teď bude vlastně moment hledat, jak můžeme ho nahradit, nebo jak můžeme možná zapojit do toho díla víc lidí kolem nás, protože jedna z věcí pozbudivých, když během toho týdne to byly desítky telefonátů, tak většinou končili tím, že pokud potřebujete s něčím pomoc, jsme tady ochotní přijet pomoc. Pomoc nahradit Martina. Mm. A samozřejmě velkou touhou toho Martina bylo to, že jednoho dne vysvětíme náš kostel a otevřeme školu, která bude pro tyto místní děti. Bohužel se to už nebude moc účastnit zde, ale věříme, že to bude sledovat z vrchu. Přesně to věříme i my. Petře, já moc děkuji za těch pár minut, které jsi nám věnoval. Přeju ještě jednou upřímnou soustrast komunitě i všem tam v okolí, kteří jste Martina znali a kterým vlastně moc chybí. A přeju, ať se dílo v Bulharsku daří. A ať Martin, protože věříme, že to byl svatý muž, pomáhá tomu dílu i z nebe. Měj se moc hezky. Díky a pěkný den přeju.